kurva, já jsem zapomněl, jak se jmenuje ta herečka, ale tady jsou úplně vidět ty prostě vrásky a tenhle ten shit. To je fakt jak ten, ty vole. A když je to tak schválně. A co jako, že je to schválně? Pointa je v tom, že je to neuvěřitelně hnusný. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Okej. Okay. Teď konečně to zvěrstvo. Jste připraveni zvracet? Počkat. Nemáme zvuk, takhle by to nešlo. Kdo tohle to udělá a řekne si ano, to je přesně ten look, který chci kurva ve svém filmu mít. Oh shit. Ty vole. Hej, srát na zvuk tady u toho traileru stejně. To je fakt normálně vrchní producent nočních můr, tyjo, bude odteď tenhle ten trailer, jako to je brutální. Jo, no ty lidský nosy na těch kotičích ksichtech vypadají divně, ty rty vypadají extrémně divně, ty oči vypadají, prostě to vypadá kurva divně. Ale hádám, že musí existovat nějaký furý, s kterým to připadá fakt cool. Nebo tak něco. Nějak nejsem v obraze, od kdy se na streamu díváme na hentai, nebo co to je. Takhle vypadá peklo. Dělal to stejný frajer jako Sonika? No to si jaký říkám, ty vole. Viděl jsi původní muzikál? Jako neviděl, slyšel jsem nějaký songy, ale nikdy jsem neviděl muzikál. Kam se hrabe Gina Will Smith, jako přesně tak. Ještě když má třeba tenhle týpek na sobě, ten obojek, tak to vypadá fakt jako nějaká... Prostě jako nějaký hrozně high budget porno, ty vole, i když ani ne až tak high budget. Ah. Ty vole, prostě otravný pomeranč styl, ty vole. Je to ještě horší v těch maskách? V původním muzikálu je to ještě horší? Ty vole. Jsou divně, já nevím. Jsou tak divně velký prostě. Já vím, že kočky asi jsou zhruba takhle velký, ale je to prostě fakt úplně... Wow. Jako na jednu stranu, proč to neudělali jako normální celoanimovanou věc? Hentai schapadli démony proti tomu večerníček, to ono. Jo, to je ten deepfake Keanu Reeves, ten vypadá určitě líp. Hlavně to nepouzu, jen prodlužuješ utrpení, to je pravda, to jo. Ty krávo. O oh, můj bože. Kdo by to byl řekl, že když bude ta kočka tlustá, tak to vypadá ještě mnohem, mnohem, mnohem hůř. Ty krávo. Ty debile, si představ, že někde hraješ, úplně děláš, já nevím jestli co prostě v zeleném plátnu někde pobíháš, evidentně tady vidíš nějak, že měli takový výřez na ten ksicht, protože tady vidíš, že je prostě ta textura úplně jiná, než na zbytku celého toho posraného těla. Ach. Že prostě někde takhle natáčíš úplně rok nebo něco takového. Pak vyjde ten... já se přidám, ty vole. Pak vyjde ten trailer, vypadá to takhle. Wow, ty vole. To je ten klasický song. Ještě jak mají některý to v oblečení a některý žádný v oblečení nemají prostě. Dobře, ten drží lidskou podprdu, ale prostě některý tam byli s tím. Tady třeba ten týpek má lasláče. Nebo co to je? The fuck? V
prostě to vypadá strašně, jako vypadá to celý úplně hrozně. Ale třeba tadyhle z ta ulice vypadala celkem hezky, to je takový neonový, to je pěkný. Když si odmyslíte ty lidokočky, tak je to celkem fajn, ha? Oh, můj bože. Fu. To je ta rtěnka ještě. To je, já nevím, fakt hrozný. Tady to taky je hrozný. Na tý starý... Kurva, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje ta herečka. Ale tady jsou úplně vidět ty... Prostě vrásky a tenhle ten shit. To je fakt jak ten, ty vole. A když je to tak schválně. A co jako, že je to schválně? Pointa je v tom, že je to neuvěřitelně hnusný. Jako, když uděláš něco hnusného schválně, tak prostě... O co jde, ty vole? Lidi ti můžou říct, že je to hnusný, úplně stejně jako když uděláš něco hnusného omylem. Fakt jako... Cameron gave us a sneak peek of what aliens in Area 51 scare us from storming it. To nebyl taky hnusně na schvál jako bubeníka princezna, jo no. Jako... Já nevím, prostě nejsem vůbec fanda toho vizuálu. Jestli to takhle půjde do kin, já se budu od toho držet dál, protože bych se na to asi nevydržel dívat 2 hodiny. A myslím, že spoustu lidí se mnou celkem souhlasí tady s tím. Okej, hádám, že tu máme ještě Jay a Boba. Já to s Fílou, tyve, to by mohla být prdel. Right now! Stop the motherfucker! This son of a bitch doesn't have a dick! He's got a fucking dick! He just got it tucked in! Identify yourselves, motherfuckers! I'm Jay, and this my head-on life mate, Silent Bob! Don't tell me you guys have no idea there's a new comic book movie being made of the old comic book movie you two are the basis for. That old ass star-studded piece of shit, that movie sucked balls. Sucked asshole too. Your Honor, I object. Jak někdo solidně vyjebal s kočkama, tohle je výsledek, vypadá to tak, no. I'll allow it, that movie did suck balls and asshole. We got 3 days to get to Hollywood and stop this reboot from ever happening. Boy, you had a baby. Jay, brace yourself. You're about to meet our love child. I think I'm gonna need to see a blood test. No, Jay. This is my daughter, Millennium Falcon. Tak nějak nevím přesně, koho myslíš, Kirové. Can you take us to Hollywood with you? Fuck no, man! It's a tough ass neighborhood. Teda Kevina Smitha, fakt? Either you take us to Hollywood, or I stab you both to death on my own front fucking lawn. And on that note, we cue. Jo, počkej. Tenhle týpek, že jo? Ten tam myslím byl, no. To death on my own front fucking lawn. And on that note, we cue the music. Fuck! Glad you guys are smoking back there. I was driving someone about a week ago, and he took a big shit. You have no idea how hard it is to get the smell out of pleather. Your methods. Let's do this. Bong. Yay! It's Jay and Silent Bob. I just found out I have a kid, but I don't have. Hey, Coldrex, díky za follow. Coldrex, ten se vždycky hodí, to. How to be a father? Anybody with cum can be a father, but only love can make you a dad. How you gonna talk about love and you flinging cum all over the place? That shit's unseemly, bro. What do you guys think about this reboot? It sucks. There, I said it. And who's directing this shit anyway? Kevin fucking Smith? Smells like this reboot went up in smoke. Jako Kevin Smith je docela hustý. Jsem s ním viděl pár podcastů a viděl jsem nějaký videa na jeho, jako má YouTube kanál, že jo? Kevin Smith. Kde právě recenzuje filmy a takhle.
A já nevím, no. Uvidíme, uvidíme. Já jsem tu jedničku kdysi viděl, ale nějak moc si ji nepamatuju. Vím, že to byla docela prdel, ale není, jako některý lidi to mají strašně, strašně rádi. A některý lidi to... Některý, já nevím, někomu je to asi úplně uprdele prostě. Jako... Nevím, no. Jsem tak nějak ve středu tady toho. Wow. 1000 hlídnutí za 20 minut, to by šlo. Dostal jsem chutě na bylčný koláč. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.